Takže ahoj, vítejte na mém kanále. Já jsem ještě nikdy na YouTube netočila a výjimečně jsem točila na TikTok nebo na Instagram, takže toto je pro mě něco úplně novýho. Ráda bych se pustila do tutoriálu na cosplay a taky se budu věnovat hraní her, ale záleží, kam mě prostě život zavede a co zrovna budu mít za interes, protože moje ADHD si rádo vybírá různý projekty, který nikdy nedodělám. A pak mi jenom ležejí dlouho ve skříni. Ráda bych dneska se soustředila na dělání jedné paruky, kterou mám v plánu už od prosince, listopadu, kdy jsem objevila anime Dandadan, který mi úplně rozjasnilo život. A kterýmu teď věnuju hodně času, často na něj koukám a říkám si, jo hele, to bys mohla cosplayovat. Moje cosplay kariéra není nějak dlouhá, moc toho nevím, neumím, ale baví mě to. A to je to nejdůležitější, si myslím, co se týče cosplayu. Takže se pustíme do té naprosto nejvíc směšně těžké paruky, kterou jsem si mohla z celého toho anime vlastně vybrat. A to je paruka na Airu. Aira má strašně zajímavý vlasy už od začátku, má je růžový, na rozdíl od většiny jejich spolužáků má zajímavě barevné vlasy. Všude vlastně ty anime ostnatý vlasy, ale největší zlom přijde, myslím si, že v 8. epizodě, kdy vlastně Aira získá ty různé power-upy. Když Aira získala schopnosti acrobatic silky, začala se doslova vtělovat jako acrobatic silky. To znamená, že jí narostly velmi dlouhé růžovo-fialové vlasy, které mohla používat jako zbraň. Vypadají děsně cool a já je děsně chci na hlavu. Takže se pokusím tady tu úžasnou paruku zreplikovat. Objednala jsem si asi 10 balíčků strašně dlouhý fialovo-růžový syntetický hmoty. Neříkala bych tomu ani vlasy. Je to údajně kanekalon, ale doufala jsem, že by to mohlo být vlastně totožný právě se syntetickými vlasama, ze kterých se vyrábí paruky. Takže doufám, že to zvládne trochu tepla, že mi to neschoří v ruce a nerozpadne se to a že to nebude konec mýho života, tahle paruka. Mimochodem tohle je paruka na Mitsuri, kterou mám půjčenou od své kamarádky. Vypadá teď trošku smutně a chybí jedna gumička, protože jsem zrovna jednu potřebovala do vlasů a taky jsem to měla celý den na nedávno na posledním vlastně Voskonu, kde jsem byla, který mě jakž tak překvapil, že nakonec to bylo docela velký, ale myslím si, že by mohli hodně věcí improvnout, ale myslím si, že to je na úplně jiný video, kterému bych se třeba někdy v budoucnu chtěla věnovat a to je vlastně moje reviews z různých konů, co si myslím, že bylo na nich super a tak, ale to bych nechala na jindy. Tady ta úžasná hlava, kterou jsem mimochodem koupila asi za 5 korun z Temu, tak nám dneska poslouží jako nejlepší parťák do deště, protože na ní budeme tvarovat celou tu nádheru. Chtěla bych jenom označit, že ta paruka, jo, představte si takhle, že je hlava, že je moje hlava, že ta paruka bude, si myslím, aspoň takhle vysoká. Doufám v to teda pevně, že to tak dopadne, že bude aspoň takhle vysoká. Máme před sebou hodně práce, mám tady strašně moc supplies a jsem zvědavá, co vytvořím, protože mám doslova 0 zkušeností s děláním vlastní paruky. Protože na takovouhle postavu paruku vážně neseženete, tak jsem si sehnala všechno proto, abych vyrobila vlastní paruku. Nejlepší na tom je, že vůbec nevím, co dělám. Tohle bude sranda. Chtěla udělat takový krátký review na tyhle ty úplně úžasné vlasy. Já jsem z nich nadšená. Jako musím říct, že ta barva je opravdu nádherná. Ona je tmavá, ale zároveň, když je na světle, tak jako fakt září. Přesně jako to bylo v té 8. epizodě Dandadanu, že ona měla ty vlasy až zářivě růžový. Takže já jsem chvilku váhala s tím, že jestli nevzít nějaký světlejší odstín, ale pak jsem si uvědomila, že ono vlastně tam bylo v té epizodě celou dobu takový zvláštní světlo a myslím si, že její vlasy opravdu nejsou tak světlý. Myslím si, že jsou právě spíš tmavší, což by bylo vidět spíš tady takhle ve stínu. Ale na světle, když je ozáří prostě denní světlo, tak vypadají víc zářivě růžový. Myslím si, že ta kamera tomu vůbec nedělá dobrý jméno, protože ty vlasy jsou fakt nádherný a myslím si, že ta kamera to pěkně kazí. To by byly naše vlasy.
který by měly být 200 cm nebo 150 cm dlouhý. Takže doufám, že když začneme vlastně, děkuju Mitsuri, že mi posloužíš, jako příklad, když začneme takhle ty vlasy, to se vlastně spojuje tady na konci, takže já to pak jenom rozdělám a ty vlasy budou dvakrát tak dlouhý, tak doufám, že když začnu takhle tady, takže budu moct ty vlasy pak tak obtočit okolo celé konstrukce, kterou budu vyrábět, aby to působilo takový ten wow efekt, jakože ty vlasy vážně žijou vlastním životem. To je vlastně celý můj cíl. Viděla jsem už spoustu cosplayů na Airu a žádný z nich se mi v podstatě nelíbil, protože buď volili to, že si ano, udělají cosplay z doby, kdy Aira měla krátký vlasy, což mi přijde škoda, protože ta její proměna a celková jako ta schopnost ty vlasy používat mě přijde úplně fascinující. Já miluji, když ženský charaktery v anime mají nějakou speciální vlastnost, třeba právě že Mitsuri, ta má ten svůj meč, ale její ability jsou jak kdyby taneční stužka, což se mi na tom strašně líbí. Nejlíp, když mají zajímavý ability a jsou děsně cool a umějí fightit. Asi tě budeme muset Mitsuri sundat. Tohleto asi nám tady bohužel nepomůžeš už. Ale děkuji ti za velikou ochotu. Jít! Nebojte se, dopadla na postel. Nejdřív, co na naší hlavu budeme potřebovat, je jakási základní báze naší hlavy. To znamená, nikdy jsem to nedělala, jo? Mám nakoukaných spoustu videí a úplně přesně budu dělat, že vím, co dělám, ale nevím. Jo, takže v teorii si sepnete svoje vlasy jako normálně, když si chcete nasadit paruku, kterou si pak vezmete na kon, tak si dáte na hlavu takovouhle síťku. Já teda preferuju ty, co mají oba konce děravý, protože jak mám, teď už je tak dlouhý nemám, protože jsem si je stříhala, ale měla jsem ještě loni v létě strašně dlouhý vlasy a dělalo mi problém dostat se do těch sítěk, když v nich nebyly na druhé straně díry. Sundám si brýle. Pro bezpečnost. Tak, já si myslím, že máme hotovo. Takhle nějak by to mělo vypadat. Vlasy by měly být zastrčený právě docela dobře do stran a dozadu, tak nějak, aby to bylo všude zhruba stejný, aby to nikde nebyl vyloženě jako, že jste tam nacpali prostě kus vlasů, protože to vám pak bude kazit tu základní bázi, protože vy potřebujete vlasy vytvarovaný prostě perfektně, když děláte novou paruku, protože jinak to celé nebude fungovat a nebude vám sedět ta paruka, takže ji děláte úplně zbytečně. Zkusím dva různý typy, jak se vyrábí tyhle báze. Jo, jeden typ je s balícím papírem. Dokážete si představit, jako jak náročný toto bude. Protože já jsem to zkoušela, někde tady mám i kus zmuchlanýho, a nebyla jsem schopná si to dát sama na hlavu. Klasická lepící Monika Exe is loading. Klasická lepící páska, ta průhledná, kterou si kupujeme na balení dárků a tak, na tomhle nedrží. Takže jsem šla a koupila jsem si normální kobercovku, jo, papírovou pásku, která by na tohle měla držet. Ještě jsem to neskoušela, protože než jsem to stihla zkusit, tak byl Silvestr, nestihla jsem pít a vyrábět paruku zároveň, takže jsem stihla jenom jedno. A paruka to není, jak vidíte, protože tohle je stále prázdný. Nejdřív bych potřebovala tohle zkusit. To znamená, že se přesuneme trochu k zrcadlu, abych na sebe viděla. A když tohle nevyjde, tak zkusíme takovou tu klasickou, kterou vidím všude, je, že se dá potravinová folie okolo celé hlavy a pak se to takhle obkreslí právě, kde máte svoji hairline. Angličtina confuses me. Chenglish. Pro ty z vás, co nevědí, tohleto je obrovský balení kobercovky, který jsem úplnou náhodou objevila v Lidlu. Ne, ani kolik to stálo, tak 50 korun možná. Je to úplně obrovský. Se pokusím použít ten největší kus. Když tak mám ještě hodně kobercovky, který bych má použít znova. Lásko! Já jsem na to přišla sama. Dobrý, nic. Teď vypadám jako, že se chráním sama sebe před mocnou sílou mimozemšťanů, který se nás snaží uníst a chtějí sníst naše bananas, aby na sebe mohli přenést
naše geny a být lepší. To je celý point Dandadanu v kostce. Mimozemšťané se snaží ukrást naše banana z orgány. Lásko! Lásko, pojď mi pomoct! Husband to the rescue. Potřebuju tohleto obmotat okolo svojí hlavy. Vím, že vypadám jako retard, toho si nevšímej. Tady máš tu papírovku položenou. A ty mi to musíš celý odtočit. Lepíš mi obličej. Jo, až máte tam přilepený k obličeji, tak good job, husband. Tohle je moje čepička, která mě pomáhá ochránit před mimozemšťany, který chtějí ukradnout můj banana orgán. To chápu. Nic, děkujeme, husband, s Bohem. Tohle je zhruba tvar mojí hlavy, se kterým budeme pracovat a doufám, že to nebude moje smrt, protože tohle vypadá jakože fakt smutně a tragicky. Okay. Produkce se rozhodla, že tohle je úplně k hovnu, takže se přesuneme k potravinové folii. Nešahej na to. Let me cook. I'm letting you cook. Že ty práku. Viď? To je nová helma proti mimozemšťanům. Tahle ta je efektivnější. Je průhledná, nevidím mimozemšťany třeba ze začátku. Jo, je funkční. Kurva, já jsem to neměla sundávat. Já jsem to byla tak excited, že jsem to sundala. Jak pak? Já to nebudu mít na hlavě, už to neudělám. To nemá stejný tvar jako moje hlava, proto dělám tohle. Chápeš to? To je podklad, aby to mělo tvar jako moje hlava. Chápu. Ty máš jiný tvar hlavy, já mám jiný tvar hlavy a tohle nemá nikdo takovouhle hlavu, ti řeknu kulatou. Jo, tak... Myslíš, že to stihneš do konce roku? Do Vánoc? Ne. Nestihnu to do konce roku. Momentálně vypadá moje manekína jako Marie Antoinetta, když měla špatný hair day. No. Řekla bych, že naše vylepšená hlava z potravinové folie vypadá 1000krát líp, než vypadala naše původní hlava z pečícího papíru. Takže tohle zahodíme. Je to bod pro potravinovou folii. Teď, když už máme jakýsi základ, tak se budeme držet hairline, který jsem si nakreslila. A vzhledem k tomu, že ten základ už máme hotový, tak bychom se měli pustit do připravování jakýsi konstrukce, která by měla držet na hlavě. Tohle všechno je jenom v hodně velký teorii. Viděla jsem spousty videí, nejvíc mi pomohly drag queen videa, kde prostě oni si dělají ty velký nafouknutý vlasy na ty svoje přehlídky a různý drag queen party. Jo, ale to jsou prostě spíš do šířky takový poofy, bych řekla, jenomže já potřebuji něco, co bude víc jakoby nahoru a tak zatočeně. Nicméně, looking pretty good. Takže teď, když už máme konečně správnou bázi, na který budeme stavět paruku a máme na to i ten podklad pro paruku, tak se můžeme konečně pustit do toho. Ráda bych, aby to nebylo až tak těžký, ale myslím si, že se tomu úplně nevyhnu, protože momentálně nemám žádný lehčí materiál, než jsou tyhle dráty.
vyrábění tohohle cosplaye je jako očistec. Jo, ale hlavně to je jenom experiment. Jo, není to jako, že bych doufala, že tady ten výtvor bude jo, vhodný třeba na cosplay soutěž. Je to spíš pokus udělat něco sama. Úplně od začátku. So far not looking so good. Zatím to nevypadá moc jako to, co jsem si představovala, ale myslím si, že jsem prostě ten drát udělala moc malej. Nejspíš tohleto video vyjde na 2 části, nebo víc částí, podle toho, kolik let u toho strávím. Myslím si, že se s tím nějak poperu a že to budu mít za týden hotový. Mám vysoké ambice. Hodně si věřím, že to vykukuju za týden, ale tak proč by ne? A třeba protože jsem absolutní fucking donkey, jak by řekl šéf Ramsay. I'm an idiot sandwich a snažím se tady vykukovat nový recept. Je to fakt jako oser. Já jsem nikdy nedělala moc s drátama, můj první pokus byly vážně Haskovy uši a jako to byl teprv pain nastříhat veškerou tu kožešinu, kterou mimochodem, za kterou můžu poděkovat svojí babičce, která se laskavě podívala k sobě do sklepa a našla hromadu kožíšků. Musela jsem si na tohle speciálně vzít ty nejvíc rezavý štípačky, které jsem mohla objevit. Doufám, že z toho dostanu tetanus. Že mám pocit, že tam lidi asi dávají hot glue z dobrýho důvodu, protože prostě ty dráty nedrží a je to oser s tím dělat. Proč mám ten pocit? Úplně nad tím přemýšlím hluboce, že gravitace, fyzika, 6. třída, jo. Hej, já nad tím podle mě moc přemýšlím, podle mě to nemůže být tak složitý. Já v tom hledám úplně nějaký problém, ale tam žádný není. Takže tohle je moje legendární konstrukce, která absolutně nevyšla. Několikrát jsem to zkoušela nějak vymyslet, ale nakonec moje konstrukce nedává vůbec žádný smysl. Takže jsem se rozhodla uprosit svého muže, aby to pak šel vyrábět se mnou. Jo, protože věřím tomu, že můj muž bude jakože uga buga drátsky, můžu tady štípat štípačkama, a udělá tuhle část se mnou, protože mě z toho neskutečně bolej prsty a myslím si, že to bude náročnější, jo, že to nebude tak jednoduchý ten tvar, jako jsem si myslela, že to bude udělat. Já jsem s takhle s drátem složitě nikdy nepracovala, takže se na to pak podíváme s přítelem a budu pokračovat v natáčení, ale prozatím bych to nechala tak, že jsem ukázala, jak se vytváří za pomocí druhé osoby základní báze, na kterou se staví paruka, a v dalším videu budu pokračovat tím,
že vytvoříme konstrukci, kterou jsem původně plánovala vytvořit už v tomhle videu, ale pravděpodobně by to video nakonec bylo moc dlouhý. Ačkoliv to se stříhám, tak si myslím, že by to bylo moc dlouhý. Vzhledem k tomu, že moje konstrukce nevyšla úplně tak, jak jsem chtěla, tak se tomu budu věnovat později, zkusíme se na to podívat s přítelem, zkusíme to nějak dokončit. Děkuju, že jste se na tohle video dívali, uvidíme se v dalším videu. Pravděpodobně to bude pokračování výroby této naprosto zatím tragicky vypadající paruky, ale pokud by vás zajímaly i další videa, určitě budu natáčet nějaký gaming videa, momentálně jsem obsessed s hrou Infinity Nikki, ale hraju hodně i staré hry, které jsem hrála, když mi bylo tak 8 let, ráda si vzpomínám na tu nostalgii a určitě budu na ten kanál loadovat věcma, co mám ráda, takže čekejte další videa. Mějte se pěkně. Bye bye YouTube.